Kapitola 9, strana 1, cvičení 3. Přečteme si zadání. Prohlížej, nakresli, spočítej a napiš. Budeme prohlížet zimní obrázek, budeme zakreslovat geometrické tvary, budeme je počítat a zapisovat. Tak do čeho se pustíme nejdříve? Do kruhů jsou červeně, takže já si je červeně budu označovat. Tak hledám na obrázku kruhy. No, ty jsou tady vidět. Jeden, druhý na sněhu lákovi. Tady to sice do kruhu je, ale část není vidět, takže to nemůžeme. Ani ten obličej, ani ta čepice také není do kruhu. Já si myslím, že je to všechno. Zapíši. Jeden, dva. Číslo dvě. Tak, žluté čtverce. No, to se nám bude špatně malovat, nebude to dobře vidět, ale čtverec tady na lanovce jedno okénko, druhé okénko a tady prostřední okénko na domě. Jeden, dva, tři, tři. Obdelníky, zeleně. Tak, tady na té lanovce je ještě tento obdelník, ty dveře. Tady ta informační tabule, to je jeden veliký obdélník. Takhle. Tady ta mezera v sáňkách je také obdelník. No a potom už vidím jenom tady ty cihly na iglu. Toto a tohle není. Tady to není rovné. Takže tady tato cihla, tato cihla, tato cihla. Tady se mi to nepodařilo obtáhnout, tak to dodělám a tato. No a snad vidím všechno. Jestli ještě něco vidíte, můžu se splést. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Já jsem napočítal 8. Zapíši. Tak. No a poslední trojuhelníky. Tak, kde pak jsou? Tady ten štít. Na domě. Jeden. Tyto stromy. Tři. Stromy vypadají jako trojuhelník. Jedeme dál. Kde? Pa? Jo, tady ty hory. Vrcholky, hor, špičky. Nahoře je nějaký ledovec. Bude asi velká zima. Tak, snad jsem našel vše. Asi ano. Jeden, dva, tři, čtyři. 5 6 7 zapíši tak snad je to všechno ale co je zajímavé zkuste se dívat kolem sebe jestli také nenajdete nějaké geometrické tvary